říjen. Já jsem se minulý týden zúčastnil tady ve Francii rybářských závodů World Carp Classic. Byl to 24. ročník a můj již 9. Kluci odjeli domů po závodech, já jsem tady zůstal. Dám si tady ještě týden. První noc jsem se záběru nedočkal, ale druhý ráno už mi kapřík přišel. Samozřejmě jezero Lac des Madines je známý svými nádhernými listci, ale není to jenom o velikosti a o listcích. Je tady i nová generace kaprů a jednoho z těch menších se mi teď podařilo chytit, takže pro mě je to taková první třešnička a doufám, že na konci výpravy vám ukážu minimálně jednoho pořádného madinského lisáka. Takže na tomhle jezeru Lac des Madines jsem zažil svých 7 výprav, co se týče závodu World Carp Classic. Vedle sebe jsem zažil samozřejmě spousty známých tváří z Anglie, z Německa, z Holandska i samozřejmě kamarádů z Čech. Ale takovýhle sousedy, jako mám teďko tady při té klasické výpravě, tak to jsem teda ještě fakt neměl. A jestli vás zajímá koho, tak se podívejte přímo tamhle a že jich je tam. Často se mě ptáte, jaký používám návazce, takže já jsem zastánce jednoduchosti. Používám návazec z Illusion Fluorocarbonu 30 liber, středního antitanglu, vyvažovacího bročku, podle situace většinou používám 3Ačkovej a 2 typy háčků. Tady mám Curveshank 4, používám ještě velikost 6, a nebo používám Wide Gap, velikost ale 2 nebo 4. Pokud používám Wide Gap, dávám flipas rovnátko, samozřejmě kulička, zarážka, nic víc, nic míň. Je to návazec, který mi funguje jak na vyvážku, tak na nához, nemotá se to, nekroutí se to. V případě, že zavážím, teď třeba momentálně se nacházím ve Francii, je tady spousty raků, nedochází k tomu, že by mi to ty raci zamotávaly. Jsem si prostě jistý, že to tam leží tak, jak má, i když jsou tam někde nízké traviny nebo něco, krásně si to s tím poradí. Takže jediná situace nebo jediná doba, kdy tenhle návazec změním, tak je brzký jaro, když ty ryby jsou opatrnější. Potom používám stejný materiál, Transillusion Fluorocarbon 30, ale konec dělám kombinovaný z jemný nepotažený šňůrky, jinak háčky používám stejný, maximálně o menší velikosti, ale dá se říct, že z 90 až 95% v sezóně používám návazec z toho typu. Proč používám ten fluorokarbon Transcaky Illusion? Jednak 30 liber nosnost, což je úplně super, když jsem používal 25 a párkrát se mi stalo, že to prasklo buď při souboji s rybou, nebo někde ve vásce, takže radši používám tu 30. A ten hlavní důvod je, že veškerý fluorokarbony, který jsem používal doteďka, jsem musel, proto abych ten návazec srovnal, tak jsem ho musel jakoby nahřívat. Jo. A u tohohle z toho materiálu vlastně vůbec nepoužívám ani konvičku, jakýkoliv způsob nahřívání, ale prostě jednoduše vezmu návazec, 2 utahováky proti sobě, a přitom, když mám hotový návazec, tak ho vlastně úplně jednoduše tímhle stylem jakoby propružím. A dá se říct, že je hotovo. Ten návazec je krásně rovnej. A nemusíte čekat na to, až ohřejete vodu. A srovnáte si fluorokarbon. Takže za mě ten materiál naprostá jednička. Včera to nebylo přes den moc o rybách. Soustředil jsem se spíš na mapování revíru, abych ho co nejvíc poznal. Vytipoval jsem si jednu zátoku
a večer to zkusil. Výsledek je víc než parádní. Je to teda další šupináč. Krásná zdravá ryba, která přišla před chviličkou. Já jsem spokojený, smůlu jsem snad prolomil. Tak se na ně pojďme podívat. Nádherně stavěný šupináč. Ryba přes 15 kg. A já jsem spokojený. Třetí moje ryba na téhle výpravě. Co víc si přát. Tak ho rychle pustíme. Tak si pláv. Je vidět, že jednu kapří cestu jsem pravděpodobně našel. Na stejný prud po zavezení zhruba nějakých 30-40 minut a vyjelo to znovu. Zbývající 3 pruty zatím mlčí. První lisec výpravy. Jsem spokojený, až bych řekl nadšený. Tohle jsem tady nikdy nezažil. 2 záběry během 40-50 minut. Pro mě nová zkušenost a je vidět, že když člověk jde štěstí naproti, tak to prostě jde. Tak se na ně podíváme. Tak to je on. Nádherný kapr. Zase necelých 15 kg. Vypadá to, jak když nejela jedna sorta ryb. Úžasný. Tak si jdem zpátky do vody. Je pátek večer, nad jezerem panuje nádherný čas a já mám před sebou posledních pár hodin rybolovu. Ráno balím, odkotvím se a zbývá mi 800 km domů a tato výprava bude v zapomnění. Prožil jsem tady posledních 14 dní, byl to nádherný čas. První týden jsem strávil na World Carp Classicu a druhý týden jsem strávil na rybách, chvíli sám, chvíli s Rostou. Uteklo to jako voda a byl to skvěle strávený čas. Podařilo se chytit rybu jak na závodech, tak potom na té solo výpravě, takže já sám za sebe jsem spokojený. Takovou tu moji madinskou historii zná skoro každý a já se k tomu ještě za chviličku vrátím v takových těch odpovědích na vaše otázky. Ty se ve velkém případě často opakují, jo? Jako jak jsem se dostal na Madine, proč jezdím na World Carp Classic, i když se mi v historii mockrát nedařilo. Ty odpovědi jsou jednoduchý, jo. To jezero je krásný, vím, jaký tady plavou ryby, mám spousty kamarádů, který sem jezdí, samozřejmě je znáte taky, abych nerad na někoho zapomněl, jo, ale prostě ta historie Madine je pro mě daná Tomášem Blažkem, Jardou Suchým, Martinem Pavlíkem, Jirkou Králíkem, kteří sem jezdili, samozřejmě Petrem Šimoničem, Jardou Těšínským, v neposlední řadě úspěchy Káji Nikla a Honzy Dadáka na World Carp Classicu, takže to jezero na mě vyvolává jak emoce jakoby po rybářské stránce, tak samozřejmě jsem zde potkal spousty přátel, ať teda z Čech nebo i ze zahraničí. Mně se kromě snad výstavy ve Cvole nepovedlo
potkat tolik známých osobností, jako právě tady na World Cup Classicu, jo, ať prostě přijedete a kolem vás prostě vidíte spousty těch známých lidí, Lee Jacksona, Tima Paisleyho, Toma Duncana, Dunlopa, samotného Rosse, který vlastně pořádá ten závod. Takže pro mě jsou to emoce, samozřejmě adrenalin toho, že to může dopadnout a můžete prostě získat nějaký dobrý výsledek v té soutěži. A když jsem se sem dostal poprvé, já nevím to úplně přesně, ale myslím si, že to byl rok 2010 nebo 2011, myslím, že 2011. A to jsme tady právě byli s Tomášem Blažkem. To byl můj první ročník World Cup Classicu tady na Madiné. Tenkrát jsme si vylosovali místo krásný u ptačí rezervace. A na to mám samozřejmě hezký vzpomínky. My s Tomášem jsme rybu nechytli, záběr jsme měli. Já jsem to tenkrát promarnil, foukal silný vítr, měl jsem hlásiče, nebudu jmenovat, pořád to pípalo, jak jsem to stlumil ráno jsme zjistili při stahování prutů, že montáž byla někde ve vásce zhruba 50 metrů od toho místa, kde jsem to položil. Ryba tam samozřejmě nebyla, takový byl prostě osud a můj první World Cup Classic, takže jsme s Tomášem skončili bez ryby. Mám na to ještě druhou vzpomínku, protože to byl, jak říkám, můj první závod zde a zároveň jeden ze dvou, kdy se mi poštěstilo dostat i na závodech žlutou kartu. Všichni známe Tomáše, že jo, který jsem jezdil léta, znal to tady, takže věděl, kde ty ryby se zhruba pohybují. Bohužel tenkrát se vyváželo nějakých 250 metrů, že jo, to nám nestačilo. Tomáš věděl, kde ty ryby se pohybují a potřebovali jsme se dostat dál. Takže mi tenkrát dával nějaký souřadnice, já jsem se tam na to místo dostal, bylo to ve vzdálenosti možná i 600 metrů, jo, takže jsem to tam zavez, vrátil jsem se zpátky, tenkrát tady byl hlavní rozhodčí, myslím, že Andy Chambers, a když jsem se vrátil na to místo, tak jsem vyfasoval hnedka žlutou kartu, vrátil jsem se zpátky, stáhnul jsem to a musel se chytat v sektoru. Takže to byla druhá vzpomínka na ten závod. A pak už se z toho stala tradice. Pro mě vlastně letos to byl 9. ročník a troufnu si říct, že snad akorát Karel Nikl a Honza Dadák, kteří měli letos 10. účast na tomhle závodě, tak ty mají o jednu účast víc než já, jinak si myslím, že jsem druhej za něma s počtem těch účastí na tomhle závodu, ale určitě jich mám nejvíc na Madine, že jo, protože kluci byli třikrát na Bolzeně, jednou na Pálavě, já byl jednou na Bolzeně, jednou na Pálavě, takže pro mě tohle to byl 7. ročník tady na World Cup Classicu na Madine. A co říct, no, tak jako je to o štěstí, o losu, ryby jsme tady nachytali, mně konkrétně se to úplně jakoby nedařilo, vždycky nás zachránil Jára, poslední nebo předposlední noc, takže ryby jsme nachytali, nějaký úspěchy jsme tady měli, vím, že jsme tenkrát skončili i se španělským týmem Dynamitu na nějakém druhém místě, právě za Karlem Niklem v týmovkách, takže těch vzpomínek mám spousty na ty závody. A jinak jakoby klasickou rybářskou výpravu tady mám druhou. Já jsem tady jednou zůstal na World Cup Classicu někdy 3 roky zpátky a letos vlastně jsem zde zůstal po druhý. A doufám, že už jsem to prolomil, jo? Že nějaký ryby jsem nachytal a člověk získává zkušenosti. Podařilo se mi to letos i trošičku tady zmapovat, projel jsem si ten revír, nevěnoval jsem se přes den rybolovu a snažil se získat zkušenosti a takové poznatky o té vodě. Sledoval jsem i ty místní rybáře, jo, kde sedí, kde se pohybují, kde loví a tak nějak jsem se snažil trošičku tu vodu poznat. No. To, jestli se něco povede, ještě do rána uvidíme, říkám, zbývá pár hodin lovu, já se na to těším a věřím tomu, že ještě přijde jeden rozlučkovej a že bude stát za to. Ptáte se mě, jak se dostat na World Cup Classic. Není to úplně jednoduchý. Dřív vlastně stačilo v době registrace napsat na organizaci, která to pořádá. Ty vás vlastně zavedli jakoby do soupisky a
a vesměs jste měl cestu otevřenou. Jo. Dřív to probíhalo i jakoby kvalifikačně, přes Jardu Těšínského, když já jsem začínal, už si ani nepamatuju, jak jsem se sem tenkrát dostal, jestli to zařizoval Tomáš, nebo jsem to zařizoval já. Každopádně letos, nebo už v této době je to pro mě jakoby jednodušší. Jo. Tím, že už jsem tady byl xkrát, tak samozřejmě dostáváme jakoby kontaktní formulář přednostně před ostatními účastníky nebo potenciálními účastníky, takže přijde e-mail, jestli se chceme zúčastnit další rok nebo nechceme, potvrdíme účast a vesměs registraci máme vyřízenou. Ostatní prostě čekají týden na to, až co zbyde, a podle toho, co zbyde, tolik potom je vlastně možných nových účastníků. A není to úplně jednoduchý, jo. Jsou tam dneska kvóty na různé země, tak já nevím, je tam třeba 8 českých týmů, 8 německých, já nevím, je tam třeba 20 polských, anglických, jo, ale jsou tam naopak třeba jenom, já nevím, dva jihoafrický, jo. Nevím, jak ty kvóty, jakoby, kdo je vymýšlí. Každopádně není to úplně jednoduchý, a já mám v tomhle tom prostě kliku, no, jako dostanu e-mail, potvrdíme účast a jedeme. Jak to bude příští rok, nevím, jo. Příští rok je 25. výroční ročník World Cup klasiku a údajně to má být pouze pro zvaný hosty, takže nevím, jaká bude loterie, kdo jak bude vybírat, kdo se účastní, neúčastní. Určitě budou pozváni veškeří vítězové, úspěšní lovci, neúspěšní, starý, který vlastně sem jezdili od začátku, ať už to bylo na Orientu nebo na Lac Amance. Uvidím, no, trošičku si věřím v tom, že když to bude jakoby 10. moje účast a nemyslím si, že tady je tolik účastníků s takovou historií, tak si myslím, že bych tu šanci mohl dostat, ale to se uvidí, no, takže vám nezbývá nic jiného asi, než čekat na to, kolik zůstane volných míst pro Českou republiku a prostě v tu pravou chvíli napsat a doufat, že se sem dostanete. Co se týče výbavy na takovýhle závody, no, tak jako není to nic, co byste asi neznali. Jo. Je tady samozřejmě trošičku jiný pravidlo, než bývalo v historii. V historii se chytalo na 4 pruty týmově, teď už poslední 2 nebo 3 roky se chytá na 6 prutů. Ne všechny sektory jsou na to přizpůsobený, jo, takže vím, že letos Kája Nikl s Honzou Dadákem chytali třeba na 4 pruty, že těch 6 prutů tam ani nedali. My jsme poslední roky měli štěstí na los, že jsme měli dost místa, takže my jsme s Kájou i s Járou na 6 prutů chytali. A co se týče té výbavy, no, potřebujete 2 čluny, samozřejmě teda 6 prutů, velkokapacitní navijáky, šňůry, odpalový vlasce, nějaký 60, 70, pevnější háčky, silnější šňůrky návazcový, abyste v těch travinách, eventuálně na některých místech v Pařízkách zbytečně o rybu nepřišli. No a ta příprava předtím, no samozřejmě dáváte dohromady, já nevím, bojlí, stygří ořechy, jo, záleží na každém, někdo si to válí, někdo je sponzorovaný rybář, někdo to kupuje, takže záleží na každém. My samozřejmě ze začátku jsme měli představu, jako přijedeme na Madine a je o tom to prostě pořádně zakrmit a valili jsme to sem, dá se říct, já nevím, po 10 kilech, jo, ten úspěch se nikdy nedostavil, ba naopak poslední dobou krmíme míň a prostě nějaký ryby nachytáme. Já si myslím, že posledních 5 ročníků jsme vždycky skončili s rybou, což si myslím, že je jakoby úspěch. Třeba v letošním ročníku bylo na startovní listině 106 týmů a pouze 30 týmů chytlo rybu, jo. 76 týmů bylo bez, takže není to úplně jednoduchý, když to vemu úplně detailně do čísel, jo, tak letos 106 týmů na 6 udic, 636 prutů ve vodě a za noc a den se chytne třeba 12 ryb, jo, takže sami si uděláte obrázek o tom, jak moc se tady chytá a nechytá. Takže chytit rybu na World Cup klasiku je obrovský úspěch. Nám se to podařilo, jak říkám, posledních 5 nebo 6 ročníků a za to jsem vděčný a těším se, že to tak bude pokračovat. Jo. Jestli tomu tak bude nebo nebude, se samozřejmě uvidí.
Nicméně, nevím, co ještě by je takový potřeba. Samozřejmě mít štěstí v losu, jo. Tady to funguje tak, že většinou se setkáme v pátek večer nebo v sobotu ráno s klukama v takovém tom českém bivy městečku. Ráno se většinou jde společně na registraci, tam si vylosujeme pořadí, v kterém budeme potom v neděli losovat. Pak je taková ta pánská volná zábava, že sedíme, kecáme, popíjíme. Letos se nám Jirka Hanel z Olomouce tady postaral o takovou party, dovezl nějaký ten, ani nevím, jak se to jmenuje, mixážní pult a prostě bylo to ve velkým. Dá se říct, že tam bylo třeba 100-150 účastníků, poslouchat muziku, tančit. Fakt to bylo ve velkým, pěkný, podařilo se to a tyhle ty kluci z Olomouce, ať to byl Roman Vaněk, Míra Šíma a právě ten Jirka, tady zapadli, byli tady letos podruhý a byli to úžasní kluci a je to další ročník, na který budu a hrozně moc vzpomínat. Takže uvidíme, no, těším se na ty další a snad se jednou dočkáme pořádného úspěchu. Ptáte se mě na lov z lodě, no tak abych řekl pravdu, já s tím úplně zkušenost nemám, samozřejmě sleduju kluky, hodně samozřejmě Péťu Šimoničeho, toho mám spojenýho s lovem z člunu a z lodi jakoby tadyhle na tom jezeru, takže to je pro mě veliká inspirace. A v letošním roce jsem se i sám rozhodl, že se vydám touhletou cestou, takže jsme s Járou a s Kájou vlastně od loňského prosince budovali tu naši loď, jakoby bohužel se mi to nepodařilo dotáhnout až do konce, do té doby, než jsem odjížděl sem teďko na to jezero, takže na tu druhou část výpravy za mnou přijel Rostěm Masopust z jeho parádní lodí, kterou má prostě vyšperkovanou k dokonalosti. A je to pro mě první zkušenost. Já jsem samozřejmě chytal ze člunu nafukovacího, to ano, ale z takovýhle krásný lodě jsem nikdy nechytal. A já si to tady hrozně užívám. Pro mě je to nová zkušenost a je vidět, že prostě člověk díky tomu je těm rybám podstatně blíž. Jo. Nezavážíte tak daleko, dostanete se do míst, kde jsem se standardně nedostal, ačkoliv prostě jsou tady zóny noční a denní, tak i té rybě jste blíž prostě i přes ten den. Jo. Já nejsem takovej ten typ, co by porušoval nějaký pravidla, takže prostě kde je daná noční zóna, tam já prostě chytám v noci, kde noční zóna není, tam já v noci nechytám a já se toho bojím, navíc říkám, za chviličku mi bude 50 a nestojí mi to za to, aby mi tady někdo sebral papíry a buzeroval mě za to, že prostě tady něco porušuju, takže i když vím, že bych tomu byl ještě blíž, tak já si to prostě nelajznu a hrozně moc se těším na další nějakou takovouhle výpravu. Tak 7 dní uteklo jako voda a bylo to fajn. Já jsem si to tady s Rostou užil, jak jsem už říkal, podařilo se mi nějaký ryby chytit a to i jak ze břehu, když jsem tady zůstal sám po World Car Classicu, tak teďko z té lodi a bylo to větší čekání, jo, na tom ostrově, když jsem byl ze začátku, tak jsem vlastně chytil 1 rybu, dneska se mi třeba podařilo chytit 2 ryby ne za dopoledne, ale za brzkým ránu. Takže říkám, lov z lodi mě učaroval, teď se budu snažit po návratu doladit tu svoji a příští rok na jaře určitě vyrazím. A jestli to bude na Madine nebo někam jinam, ještě nevím, ale každopádně jaro 2023 bude moje druhá výprava z lodě. Co bych vám poradil na takovýhle jezero? Samozřejmě nepodceňujte oblečení. Jo, to si myslím, že je základ toho, protože nikdy nevíte, kor při té výpravě na týden, na 14 dní dopředu, sice dneska samozřejmě jsou různé aplikace, kde tak nějak jako víte, jak to bude nebo nebude, nicméně letos jsme sem taky jeli s tím, že bude krásný počasí a všecko se to zvrtlo a 3-4 dny nám pršelo v kuse, takže 100% nepromokavý oblečení, teplý oblečení, ponožky, jo, záchrannou vestu, určitě. Přece jenom jak na tom závodu, nebo potom tady zavážíte, já nevím, 100, 200, 300 metrů, záleží kde jste. A při těch závodech dokonce, teď nevím, jestli to bylo 350 nebo 400, se může
Stalo se nám to letos taky s Kájou, jo. Vyrazili jsme v noci pro rybu a v mlze jsme se zamotali, nevěděli jsme, kam pomalu jedeme a když jsme dorazili ke břehu, tak jsme zjistili, že jsme v protějším sektoru, takže jsme se vraceli zpátky ne 400, ale pomalu 800 metrů a opravdu to není sranda, jo. Nedej bože, že by se něco stalo, do něčeho narazíte, píchnete člun, tak jste bez vesty v hajzlu, takže za mě určitě bezpečnost a takový ten komfort, takže nepodceňujte oblečení, nepodceňujte takovou tu svoji bezpečnost tadyhle na té vodě. Jo. To, jestli máte měkký pruty, tvrdý pruty, šňůry, vlasce, to už poznáte potom sami. Jo. To vám pomáhá k tomu samotnému lovu, ale to, aby vy jste se tady cítil komfortně a v bezpečí, tak každopádně pořádný suprový oblečení a záchranu vestu. No, co plánuju ještě letos? No, tak samozřejmě říkám, zítra se vracím domů, od pondělka budu na prodejně u sebe v Ústí a dám si chviličku pauzu. Teď se zase samozřejmě budu muset věnovat chvilku holkám, ale určitě ta sezóna pro mě nekončí. Prostě tohle je jedna éra, která pro mě teďko skončí, začne taková ta podzimní, ta labská, jo, to labíčko já mám prostě nejblíž tam, je to taková ta moje srdcovka, takže do konce roku se budu věnovat, jak jsem říkal, přípravě lodi na tu příští sezónu a potom té finální labské sezóně. Já ten říjen, listopad tam většinou mám silnej, takže na to se těším. Věřím tomu, že ty hezký úlovky přijdou i letos a to je asi tak všecko. No. Jako už nic v plánu nemám. Já každý rok jezdím ty 2-3 výpravy zahraniční. Letos jsem byl poprvé v zahraničí v Itálii na Pusianu, tam se ne úplně tak dařilo. Potom jsme měli krásnou dovolenou v Maďarsku, tam jsme si zachytali úplně parádně. No a teď Francie, no, k tomu jsem vám řekl skoro všecko. Ryby jsme chytli jak na závodu, tak potom. Takže za mě spokojenost a už se těším na ten konec sezóny na Laby a vám přeju to samý. Ať se vám daří v tom zbytku té sezóny, opatrujte se a už se těším na tu novou sezónu a doufám, že budete i vy v takovém očekávání jako já a jak vždycky říkám, čas strávený na rybách se nepočítá do života, takže já doufám, že se dožiju minimálně 120 let a ať se to samý podaří i vám. A je tady krásný lisec z francouzského jezera. Co víc si přát? 17 kg radosti. Takže jsem šťastný a půjdeme ho pustit. Jo. Já vám všem moc děkuju, všem, co jste mi drželi palce na mojí cestě za touhletou rybou. Doufám, že budou další následovat. Samozřejmě i já vám přeju po zbytek sezóny a do té další co nejvíc štěstí a hlavně zábavu a žádný starosti u té vody. Užívejte si to. Jsem rád, že jste se dokoukali až do konce tohoto filmu. Pro mě je to srdcovka a díky vám všem, co jste mi drželi palce. Užívejte si na rybách a jak říkám, čas strávených na rybách se nepočítá do života a tohle, co držím v ruce, to vám ten čas možná ještě odečítá, takže mějte se krásně. Co mě baví tady na těch vodách, no, tak hlavně mě baví to soužití s těmi ostatními, jo. Není to jako v Čechách, jo, tam, já nevím, vidíte kormorána, každý by ho střílel, jo. Tady jsou prostě noční zóny pro rybáře, jsou tady denní zóny pro rybáře, respektují se vláčkaři, respektují se kapraři, jo. My tady sedíme, chytáme do 30-40 metrů, kolem mě jeden, druhý, třetí, čtvrtý vláčkař, vůbec si nevadíme. Přijedou, pozdravěj, jo, na druhou stranu, když se podívám tamhle v dálce, já nevím, kolik to může být, půl kilometru, 3/4 kilometru ptačí rezervace, jo, nikomu nevadí, že jsou tam labutě, kormoráni, rackové, prostě to soužití s tou přírodou je tady úžasný a já si to hrozně užívám. Od nás to neznám, jo, tam prostě kapraři nadávají na vláčkaře, vláčkaři, sumceři nadávají na kapraře, každý by hnedka střílel po všem, co vidí kolem sebe, takže pro mě to není jenom o rybách, je to i o tom soužití s tou přírodou a
to si myslím, že tady v té Francii je opravdu na té nejvyšší úrovni a to je to, proč i proto se sem já vracím. Přišlo mi několik otázek na to, jak to tady vypadá s kontrolama rybářskýma, takže nevím, jestli směřují k tomu ty kluci, jako že tady chtějí, já nevím, porušovat nějaký předpisy nebo něco. Každopádně ty kontroly tady probíhají. Jo. Já jsem tady strávil vlastně týden, jak už jsem říkal, na World Carp Classicu a teď jsem tady strávil týden společně s Rostou na rybách. Takže během závodu samozřejmě žádné kontroly nebyly. Potom jsem se v sobotu přestěhoval na ostrov do noční zóny. Sobota, neděle lilo jako z konve, takže nikdo nepřišel. Ale v pondělí se vyjasnilo, rozpustila se mlha a v tu chvíli tam byla první kontrola, jo? Takže hnedka v pondělí kontrola, další následovala ve středu, ve čtvrtek a dokonce i včera, ačkoliv vlastně ta rybářská stráž věděla, že už budeme dneska ráno končit, tak stejně včera přijela a zase nás kontrolovala. Všechno na super úrovni, jo? Přijedou, pozdraví, zkontroluje licenci, jestli máte zakoupenou, je platnou, zkontroluje rýček, jo? Jestli někde nechodíte a neděláte potřebu na těch místech, aby do toho potom někdo šlápl, chce vidět pytel na odpadky, zkontroluje, jestli nemáte někde saky s rybama a nic víc je nezajímá. Upozorní vás na to, co musíte, a na rovinu vám řekne, abyste to respektoval, že pokud to respektovat nebudete, tak budete za to nést nějakou zodpovědnost. Takže, jak už jsem řekl jednou, já si to nelajznu, ty předpisy, které jsou dané, tady dodržujeme a i to bych vám chtěl doporučit, pokud chcete na tyhle vody jezdit, dělejte to, co máte, protože by se vám to do budoucna nemuselo, nebo by se vám to mohlo do budoucna vymstít. A je škoda potom přijít o nějaký, kvůli něčemu, že vyvezete o 20-30 metrů dál, přijít o tu možnost tady strávit nějaký ten čas, protože ty postihy jsou tady opravdu jakoby tvrdý, jo, záleží, co porušíte, jak to porušíte, ale hrozí tady velký pokuty, zabrání vlastně vašeho rybářského vybavení, eventuálně zákaz rybolovu na 3 měsíce, na půl roku, až třeba na 3 roky, záleží, jak říkám, co uděláte, takže všem doporučuji respektovat to, co tady mají předepsaný a pak se nemusíte bát vůbec ničeho. Jo, neplatí to samozřejmě jenom tady, jo, a je to celkově takovýto pravidlo pro všechny ty rybáře z té země, jo, protože přijel jsem na ostrov, samozřejmě první, co to, jdete si to tam projít, jo, v křoví najdete, já nevím, německý pivo a první, co mě napadne, prostě řeknu si dobytkové Němci, prostě je to tak, jako chovejte se u té vody slušně, nenechávejte tam to, co tam nechávat máte, protože potom to vrhá stín na všechny z nás a není to jenom tady na Madine, je to prostě všude, po celém světě, po celé Evropě, kam jezdíme a buďte k té přírodě ohleduplný a nekažte to těm ostatním slušným rybářům. A my zažíváme poslední krásné ráno na tomto revíru. Nezbývá nic jiného, než zvednout kotvy a těšit se na další společná dobrodružství. Sjedeme tady do obchodu, koupíme pár dobrot pro holky a teď už se těším domů a jak se znám, tak za 2 dny se budu těšit zase na ryby. Děkujeme za podporu, za lajky, za vaše otázky. Tímto vás zvu na kanál Fox na YouTube, na jejich Facebook, Instagram a veškeré sociální sítě, kde samozřejmě můžete sledovat mě, ale i další kluky z týmu Fox. A já už se těším na ty další výpravy, ať už budou z Francie, z Maďarska, z Itálie, z Čech, z Labe, odkudkoliv. Budu si to užívat plnými doušky a vám přeji to samé. Užívejte u vody a zažijte co nejvíc krásných příběhů, momentů s krásnými úlovky. Těším se na vás i v budoucnu. Ahoj.